pak mu řekni, že mě. Cože? Ahoj! Čau. Ty jsi Kogi? Ne. Není Kogi? Není Kogi. Ne, teda není Kogi. Není Kogi. On říká, že je Kogi. Není. Proč to říká? Jo, ty Kogi. Jo. Hej, ty jsi Kogi? Jo. Fakt? Zníš trošku jinak. No počka, ty jsi zase změnil kamarádel nebo odešel, hey, jak hey. A budeš se mnou točit? Hey, kdo? Kogi. Kogi? To ale není opravdový Kogi. A on říká, že... Hajzle, mlč! Ty mlč! Jsi teda Kogi nebo ne? Není to Kogi, ona... Čus, fakt si Kogi? Jo. A natočíme spolu něco? Hm? Kolik ti je? Kolik ti je? 14. 23. Co, chceš se mi něco natočit? Jsem fakt dobrý. Ale. Aha. A fakt si teda Kogi, jo? Jo. Jo? Hej, já si vám s Kogim, nekecej, fakt jo. Ne? A ty jsi říkal, že jsi Kogi? To, takže si volám s tebou, jo? Hej, co děláš? Nic, pravou si koš. Koš, jo. Hej, a takže... Pravou si koš. Takže ty točíš ty videa teda, jo? Co? Ty teda točíš ty videa na YouTube, jo? No. Kolik máš odběrů? No to nevím, já už jsem na ty videa. Já už jsem na YouTube, takže mě taťka zrušil skype. Into, takže tam jsem nazval into. Takže teďko nebudou videa, jo? Asi ne. Ach jo. A to jsi tak dobrý. Fakt nebudou. Ne, až si nainstaluju Intoš, tak možná, jo. Intoš, jo, ach jo. Ej, a fakt si Kogi nekecáš? Ne, nekecám. Takže jsi pravý Kogi, který má YouTube kanál Kogi CZ, jo? Co? Co? Říkám, jsi ten Kogi, který má YouTube channel Kogi CZ, jo? Já jsem normální Kogi. Jak normální? Jsi ten Kogi... Točím prostě videa, no. Jsi ten Kogi, co točí na Kogi CZ channel? No, prostě jak se na něj díváš, to točím já. Takže to jsi ty tohle, jo? No. Aha, a co když ti řeknu, že to nejsi ty? Co kdybych ti třeba řekl, že jsem Kogi já, ha? Co? Hele, prosím tě, pozdrav moje fanoušky na mým channelu. A já to dneska ještě zveřejním, ten náš rozhovor, jo? Fejku jeden, ošklivej. Hej, ty hajzle. Jaký hajzle? Ty fejkuješ. Takže laskavě, se za mě nevydávej. A nepřejmávej se podle mě. OK. Takže jo lidi, teď jste slyšeli jedno z mých fejků. A... Samozřejmě, co bych ještě napíšel, jak si když tak počkám. Bude to asi jenom zvuková stopa, protože když jsem s ním volal, jak jsem tady různě překlikával po počítači a je tam se vidět někde různé věci, co nechce, abyste viděli. Nebudu tě poslouchat. On mě nechce poslouchat, fake jeden. Ach jo. Fejku. OK. No, tak tohle je takový bonus, že když už hodně lidí točilo takový ten lov na... fejky, tak se taky jenom natočím. Takže to je můj fake, má 233 kontaktů. Ach se, když tak můžete na ní podívat. No, asi tak. A mějte se pěkně.